3. 2. 1. Ty vole. Už jsem tě ale měl. 2. 1. Ty kokot. 2. 1. Na to zase kill. 2. 1. Ty vole. 2, 1. Ty vole, 1. 2, 1. Co portuješ? Dobre. Ujdi. No dobre. To nic. A Vladimír, už ho jdem. Na záchod. Bože, štyroch! Jedno HP! Ne! Prosím, už mi dajte pokoj! Jedna. Do piče! Ne, já jsem to přesně věděl, že to spravíš. 2. 1. Jsem zbláhavý, že jsem hned zbral. Jsem zbláhavý. Ani svahnatý, ani nemusím se zetnout. Že nemusím žádné nároky. Už je tady. Hra? Rochy, neposunu, rochy, neposunu. Tak hrajte. Ježiš, tak hráme? Ano, už je jedno, hraješ. Bo já jsem kokot dopecené. No pomalý jste, vy strašně moc zjištíte, prostě bojím, že jdeme, ale že všude domův. A už po mě jde týpek za chrbtem. No já jsem byl na skoro, rok akorát a já jsem viděl, že pomáhli se k mě přibližuje. A že pojďme to rychle vybavit. Prostě ne, ani za boha, no mají stresy tam, komunikace, ale dialogy. Že to bylo úplně jasné. A já jsem to říkal. A co to řekl Filip, kdyby viděl na tý skoroch, už mě pálil. To bylo jasné. A? Dostal. Tak. 3, 2, 1. Jo, to piče, jo, konečně. 2, 1. 2, 1. A jeho tam! Vole. A Filipa jsem netrefím. Jsem baráku. Chápeš, kámo? Filipa netrefím na 14 nábojů a typek dojede na druhý náboj. OK, 3, 2, 1. Vole. Brávě. Tu máš, kokot. Dostal. Na, pojď. Tu máš. Ajajaja. 2, 1. Jedna. Většinu dva lude. Dva, jedna. Sto! Tři, dva, jedna. Jo. Dal jsem obi dvakrát. Ty pičo. Každý sa dá takto z niekde za jeden. Dobre, dobre. 3, 2, 1. Kurva, no to je páde! Aaaaaah!
Dostal. Dobre. Dostal double tap. Ja viem, ja som spojen strieľa tež. Výborne. Dobre. Ty vole, to musíme tady spolupracovať. Čo mi to zabíja? Dobre. Až tak znova. Jo. 3, 2, 1. Oh shit. Dobre, 3, 2, 1, poď. Ja som ve válke. Oj, po mne idú tí dva typci jak smažení, hej. Boha, dostal som. Zabil. Zabil som ho, ale... 3, 2, 1. Kokos, to bude na... Kokos. Ty vole! To ste byli sami robili dva? Jo. Vypil som dvojku. Ste byli sami? Áno. Ja? To ste mali pizzu, ako? Aha. To nech zavím. OK. Cože? Hra 3, 2, 1, poď. Cože? Jaj, zle. Oh! 3, 2, 1. Ne, tam došlo další týpek! Ne. Nešli. Dobre. Ty? Co? Tri, dva, jeden. Opiče, na mňa nabíja! Pojde normálne. Bandit. Tri, dva, jedna. Teraz. Udostal. Jo. Uha. Urva, ty vole,